Přidej! Tak. A už nám pěkně běží. Krásně. Krásně frčí. Vrčí. Vrčí. Víš? Motor po generálce. Motor po generálce. A běží jak víno. Ten jde jak vítr. No. Krásně, bafe. Tady je šťastný majitel. Tady vidíte šťastného majitele traktoru. Běží. Perfektní. Běží. Jde si povrčet. Museli jsme to startovat přes druhý traktor, ale nastartovali jsme. Traktor běží. Takže ještě na závodech.